Dobré odpoledne, vítám vás opět na konferenci Praha udržitelná, aktuální výzvy a trendy, kterou pořádá nezisková organizace Arnika, Centrum pro podporu občanů v rámci projektu Komunikační laboratoř zelených měst, podpořeným hlavním městem Praha. Já jsem Alžběta Metková, budu dnešní konferenci moderovat a nyní nás čekají dva bloky. Ten první, který začne už za malou chvilku, je věnován budoucnosti pražského plánování. Po něm od 15.15 bude následovat blok, který se bude věnovat praktickým příkladům jako možné inspiraci pro Prahu. Podrobný rozpis i se všemi hosty najdete na facebookové události této konference. A můžete po celou dobu všem našim hostům a hostkám klást dotazy, za což budeme moc vděční. Dotazy můžete psát do facebookových komentářů anebo do chatu tady na Zoomu. Ty oba bloky budou probíhat tak, že nejdřív proběhnou 3 krátké prezentace a potom bude ta diskuze, ve které předneseme vaše dotazy. Abych to nezdržovala a zůstalo nám právě co nejvíc času na dotazy, tak bych představila hosty tohoto panelu, kteří jsou 3, takže tady vítám krajinou inženýrku, ekonomku a pedagožku Elišku Vejchockou. Dobrý den. Dobrý den, děkuji. Vítám zde také Petru Hmličkovou, advokátku působící na katedře práva životního prostředí Právnické fakulty Univerzity Karlovy. Dobrý den. Dobrý den. A vítám zde také architekta Pavla Ludvíka, který přednese 3. příspěvek. Dobrý den. Dobrý den. Já bych tedy poprosila Elišku Vejchockou, která se věnuje především analýzám nástrojů environmentální politiky a nástrojů zemního plánování a bude mít prezentaci a příspěvek o závazcích developerů při nové výstavbě zahraničí. Už se těšíme a máte slovo. Děkuji za slovo. Doufám, že mě slyšíte. Já tady ještě tu prezentaci otevřu pořádně. Kdybyste mě neslyšeli, tak prosím na mě houkněte, jinak budu předpokládat, že mě slyšíte. Jenom doplním, že to, co budu říkat, vyplývá z jednoho projektu, který jsem dělala v rámci Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy a který se týkal zavádění obdobných nástrojů, o kterých budu mluvit do české praxe. V rámci toho svého příspěvku, který se jmenuje Závazky developerů při nové výstavbě v zahraničí, bych vám chtěla říct, jakým způsobem lze pracovat s vysokou tržní hodnotou pozemků ze strany samosprávy, ze strany veřejné správy jako takové, pro jaké účely ji veřejný sektor může využít a jaké nástroje k tomu používá. Tak nejdřív k tomu, kde se bere vůbec vysoká cena nemovitostí ve městě, vysoká tržní hodnota urbanizované půdy. Rozhodně to není tím, že by byl vlastník pozemku nějak sám nějak aktivní v tom, že by jeho úsilím ta hodnota pozemku rostla. Ta hodnota pozemku narůstá z důvodu externích faktorů, z důvodu toho, co se děje v jeho okolí. Takže je to například tím, že Praha má nějakou velikost, není desetinásobná a prostě to množství zastavitelné půdy je konečné v Praze. A i regulace množství zastavitelné půdy nějakým způsobem to množství zastavitelné půdy omezí a tržní hodnotu zastavitelné půdy zvýší. Ale i třeba bohatnutí populace vede k tomu, že vzhledem k tomu, že Češi nadále chtějí v Praze žít a pracovat, tak se o tu půdu poperou svým způsobem na trhu a tím, že jsou bohatší, jsou ochotnější si za ní připlatit a opět ta hodnota půdy narůstá. Nebo třeba i zvyšování počtu domácností vede k tomu, že potřebujeme víc bytových jednotek a opět se to odrazí do tržní hodnoty půdy.
Ekonomie hovoří často o aglomeračních úsporách jako motoru, proč vlastně lidé a firmy chtějí v tom městě působit. Aglomerační úspory se týkají firem. Firmy chtějí působit ve městě, ve velkém městě, protože z toho plynou pro firmy mnohé výhody, jako je třeba spolupráce s ostatními firmami, nějaké přelévání zkušeností, blízkost k nějakým specifickým například právním službám a podobně. A nutno taky podotknout, že i to, jakou máme kvalitní samosprávu v tom městě a jak kvalitně nám třeba zabezpečí hromadnou dopravu, která je třeba v Praze naprosto perfektní, anebo jak kvalitně nám zabezpečí veřejný prostor, to všechno se zase odrazí v tom, jak moc chtějí lidé v tom daném městě žít a opět ta tržní hodnota půdy jde nahoru. Takže tržní hodnota je opravdu externě daná, nikoli daná tím vlastníkem. A proto o ní ekonomie hovoří, pokud z toho vlastník má nějaký profit, hovoří o daru spadlém z nebe, hovoří o tom, že je to jakoby nezasloužený zisk, že je to výnos čistě z titulu vlastnictví, nikoli z úsilí. A s tím právě potom pracují ty nástroje, které se snaží tu hodnotu urbanizované půdy využít k veřejnému prospěchu, když ji teda vytvořila společnost a nikoli ten vlastník. A když se podíváme na to, kde ty nástroje využívající hodnotu půdy v Evropě jsou aplikovány a kde nejsou, tak nám z toho vyplyne jednoznačně čára, která rozděluje Evropu na dvě poloviny a prakticky kopíruje bývalou železnou oponu. To znamená, že my, kteří, co jsme, má dědictví socialismu, tak je zatím využívat neumíme, zatímco země v západní Evropě obvykle v nějaké formě mají a nějakým způsobem je využívají. Mám tam vykousnuté jenom Estonsko, které už v 90. letech zavedlo poměrně zajímavý nástroj, takže jsem ho dala do té západní poloviny. K čemu tedy můžou využívat ty země tyto nástroje? Můžou je využívat k financování veřejné infrastruktury, což je typická diskuse probíhající teď v České republice, k čemu bychom je měli využívat, a to včetně škol, parků a další veřejné infrastruktury. Potom využívají tu hodnotu ke kompenzaci vlastníků, kterým územní plán naopak snižuje hodnotu pozemku, kde my vlastně nechceme na jednu zastavitelnou plochu, děláme z ní nezastavitelnou, abychom nemuseli kompenzovat vlastníky, tak k tomu přistoupíme nějak jinak. Nebo z toho financují dostupné a sociální bydlení. A nebo umisťují stavby veřejného vybavení na vhodné plochy bez potřeby výkupu pozemku městem, zatímco my v České republice to neumíme, umisťujeme všechno veřejné vybavení tam, kde zrovna město má vlastní pozemky, jinak to zatím neumíme. Tak, teď bych, než se podíváme na ty konkrétní nástroje, které se využívají jinde, tak nejdřív k situaci, která je, když závazky developera nemáme a potom s tím porovnáme situaci, když najednou ty závazky developerům uvalíme. Na té vertikální ose je zisk vlastníka půdy, vidět zisk developera, stavební náklady a projektové práce. Suma sumárum je to vše, co se skrývá v platbě za třeba 1 metr čtvereční podlahové plochy v nějakém objektu, který víme, že v Praze už dosahuje klidně i 100 000 korun za 1 metr čtvereční nebo i více. Pardon. A to všechno my musíme pokrýt tou platbou, když si tedy nějakou nemovitost kupujeme. A to zatím ještě závazky developeři třeba se žádné nemají nebo je mají nízké. Tak co se stane, když ty závazky těm developerům dáme? Projektové práce, stavební náklady, všechno zůstává při starém. Developer samozřejmě musí z něčeho žít, takže musí mít i ze svého podnikání nějaký zisk. A tomu vlastně všechno zůstává. Ty závazky developera, ten princip, kde se berou peníze na to, aby ty závazky developera mohly vůbec existovat, aby je město mohlo nějakým způsobem vymáhat, tak jdou vlastně na úkor zisku vlastníka půdy, o kterém jsme si před chvilkou řekli, že je takzvaně
dar spadlý z nebe. Takže tam nás to nemusí bolet, že vlastník půdy, který se o tu hodnotu půdy některak nezasloužil, tak tam mu ta hodnota půdy je krácena, nebo ten výnos z prodeje půdy ke stavebním účelům je mu krácen právě například těmi vyplynoucími závazky developera. Tady je důležité, aby developer věděl o těch závazcích předem, aby si mohl přizpůsobit to, za kolik peněz si zakupuje ty pozemky k výstavbě, protože když bychom závazky na něj uvalili až poté, on by o nich předem vůbec nevěděl a nemohl by vědět, tak samozřejmě by se potom to jeho podnikání stalo nerentabilní. Takže všechno se musí odrazit do zisku vlastníka půdy, veškeré závazky. A to je veškerý princip veškerých nástrojů na zachycení této pozemkové renty, o které jsem hovořila. No a jsou takové dvě verze těch závazků. Jedny jsou nesjednávané a druhé jsou sjednávané. Ty nesjednávané závazky vyplývají z legislativy a tím pádem platí pro všechny vlastníky pozemku plošně. Každý vlastník o nich ví, každý developer o nich ví. Všichni si je dokážou spočítat předem a není z čeho uhnout vlastně. A jakou můžou mít formu? Můžou mít formu požadavku finančního příspěvku na veškerou technickou infrastrukturu, což je takové typické a je to takový základ, aby si ten developer hradil technickou infrastrukturu, která je potřebná k jeho projektu. Ale ten finanční příspěvek se může týkat i občanského vybavení a podobně, jako jsou mateřské školy a tak dále. Jiná forma nesjednávaných závazků vyplývající z legislativy je požadavek výstavby sociálního bydlení, který je vyjádřen procentem z počtu hrubé podlažní plochy, metru čtvereční hrubé podlažní plochy, která v dané oblasti má vzniknout. A opět o tom všichni vědí předem, že prostě tolik a tolik procent je potřeba ponechat sociálnímu bydlení. Úplně s nejpřísnějším požadavkem, co se procent týče, toho podílu procentuálního týče, jsem se setkala v Baskicku, ve Španělsku, kde definují, že veškeré plochy, které jsou určené k výstavbě nového bydlení, musí být z 75% určeny pro sociální bydlení. Ne, že by to ten developer musel všechno vystavět, ale například ty plochy, kde těch 75% bydlení vznikne, předá zadarmo městu. A ty plochy už jsou zasíťované. Nebo je předá nějakým developerům, kteří se specializují na výstavbu sociálního bydlení a nezajímají je zase luxusní bytové jednotky. To už je jedno, to záleží na něm, ale každopádně tolik procent sociálního bydlení tam musí vzniknout. Nebo například ve Švýcarsku, kdy může si obec stanovit o 5% finančně dostupné bydlení. To je trošku něco jiného než sociální. Je to nějakým způsobem definované, jak moc maximálně drahé to finančně dostupné bydlení bude, ale opět tam jdou tedy formou toho procenta. Stejným způsobem to probíhá v USA a v dalších zemích. Našli bychom určitě spoustu dalších aplikací. Jiným závazkem nesjednávaného typu je povinný odvod za zhodnocení pozemku územním plánem, který je ve Švýcarsku, kde Švýcarsko v roce 2014 si řeklo, že minimálně 20% navýšené hodnoty změnou územního plánu půjde veřejnému sektoru. A oni to tam používají například pro rekultivace starých brownfields nebo pro kompenzaci právě vlastníků, jimž naopak právo k výstavbě odebíráme. Takže to byly nesjednávané závazky vyplývající z legislativy a nyní stručně ke sjednávaným závazkům. Mnohé země, i když mají v legislativě nastavena pravidla pro nesjednávané závazky, tak k tomu přidávají ještě možnost sjednávaných závazků, kdy například právě obec si může sjednat další závazky nad rámec těch nesjednávaných s developerem. A legislativa k tomu vždy stanovuje
určitý rámec, ve kterém se obec může pohybovat, aby s těmi závazky neulítla někam úplně do nějakých nereálných mezí. A potom ta města si buď to nastaví nějaká pravidla platná pro všechny, kteří v tom městě chtějí něco stavět, anebo ta pravidla tak jasná nemají. Vždy se diskutuje, že pak, když město má nastavená jasná pravidla, platná pro všechny, tak je to lepší pro všechny zúčastněné. Jak pro to město, protože si může víc vybrat od developerů než bez pravidel, jak se ukazuje, tak i pro ty developery nebo stavebníky obecně, protože ti potom mají předvídatelné povinnosti a jistotu a nemůžou se setkat s nějakým nepředvídatelným závazkem. Takže shrňme to, co jsem řekla. Obecně vyspělé země využívají větší či menší část hodnoty urbanizovaného území k veřejnému prospěchu. Velmi záleží na tom jejich institucionálním prostředí, jakým způsobem k tomu přistoupí, takže ten způsob toho využívání hodnoty urbanizovaného území záleží hodně na místních podmínkách. No a v České republice sice žádné velké, významné nástroje tohoto typu zatím nemáme, ale aspoň máme kde čerpat inspiraci. Tak děkuji vám za pozornost. My také moc děkujeme za zajímavý příspěvek. Poprosila bych tedy druhou mluvčí tohoto panelu, což je Petra Hmličková, advokátka působící na katedře práva životního prostředí Právnické fakulty UK, která se specializuje na stavební právo a právo životního prostředí. Máte slovo. Dobrý den, já se zkusím najít prezentaci, abych vám si ukázala. Vidíme ji? Nevidíme. Tak nevím, jestli vám to teda nějak jde. Jo, už se zdá, že možná se něco děje. Jo, asi spíš nejde, než by šlo, za což se omlouvám. A já to zkusím ještě jednou. Případně, když byste to zvládla, pak aha, prezentace. Takhle? Teď se zdá, že tak už. Výborně. Tak. Takže, dobrý den, já jsem jmenuji Petra Hmličková a vlastně pražským územním plánem se zabývám často jako z pohledu té jeho aplikace při výstavbě. A připravila jsem si vlastně návazně na to, co jsme slyšeli trošku, to, jak Praha se chystá si nějakou metodiku kontribucí právě těch stavebníků, developerů a jejich důsledky této metodiky. Na úvod bych se jenom vlastně omluvila, protože se mi nepodařilo zajistit všechny materiály, které k tomu jsou k dispozici. Pracovala jsem právě tady s nějakou verzí, která byla zveřejněna, publikovaná, ukázaná veřejnosti v březnu 2021. A ty jako odborné věci, které by byly třeba jako zajímavější, protože by ukázaly ten návrh ve své podrobnosti, jsem se snažila získat přes zákon o svobodném přístupu k informacím a zatím se mi to nepodařilo, protože si tam úřady prodlužovaly lhůty na zodpovězení toho dotazu. K tomu, jako je stávající stav dneska a právě s těmi příspěvky stavebníků za zhodnocení území.
A vlastně na celorepublikové národní úrovni žádný takový nástroj nemáme, neznáme a nepoužíváme. Dalo by se vlastně říct, že vláda, ministerstvo pro místní rozvoj v tom nechává ty jednotlivé jako obce, starosty, městské části a úplně samotné a neposkytuje jim žádný jako návod, jak s tím pracovat, žádné vzory, žádné postupy. Ale v praxi se přesto tak činí a už jenom tady jako z přehledu nějakého analýzy, jak se k tomu přistupují jednotlivé městské části v Praze, a je vidět, že ten přístup je jako velmi odlišný a ty příspěvky jsou tam i násobně jiné. To, co vlastně ta metodika, kterou by v několika jako následujících měsících pravděpodobně mělo pražské zastupitelstvo schvalovat, navrhuje, je jednak, že se ty stavební záměry rozdělí podle toho, jak jsou velké. Ty menší vlastně, nebo úplně ty nejmenší by možná jako procházely bez právě těch náhrad stavebníků, a nějaká ta prostřední velikost, sjednávaly by se sami městské části, ale vlastně už by tam byla ta dohoda jakoby preferována, doporučována a ty nejzásadnější, největší záměry a by byly podmíněny. Ta uzavření té smlouvy a příspěvek toho stavebníka na změny v území a by tam byl povinný a to jednání by si vedla už potom jako Praha a jako taková ve spolupráci, ale s městskou částí. Jak by to vlastně fungovalo? Tady podle toho časového rámce je pěkně vidět, že ještě předtím, než by vůbec vznikl nějaký návrh na pořízení změny územního plánu, by vznikla nějaká rámcová dohoda, memorandum, prohlášení, kde by bylo jakoby zřejmé, že tahle změna bude vlastně podmíněna tou dohodou, bude podmíněna nějakými kompenzacemi, kontribucemi a byl by tam, jejím obsahem byl mimo jiné i orientační výpočet plnění, který by se potom zpřesnil při uzavírání té smlouvy, které by probíhalo paralelně se schvalováním změny územního plánu a vlastně předcházelo by jí podle této představy. A samotné potom to plnění ze strany stavebníků by podle jeho typu bylo navázáno buď na schválení změny územního plánu, nebo potom na právní moc územního rozhodnutí, nebo v rámci potom třeba výstavby v době realizace nějaké první etapy nebo nějakého procenta dané kapacity. Ten návrh vlastně spočítává s tím, že jinak oceňováno by bylo to, co ten územní plán jakoby dneska předpokládá před tou změnou, o čem už je ta společenská dohoda, a jinak oceňováno by bylo potom to navýšení. To znamená vlastně, co ta změna územního plánu předpokládá. A aby se právě došlo k té referenční výši doporučeného minimálního plnění, tak je to právě ten nižší tarif, zastávající stav hrubých podlažních ploch, to znamená za to, jak velký záměr tam můžeme postavit, tarif za to právě zhodnocení. A jak se vlastně vypočítá, co se tam může dneska postavit a co se tam bude moct postavit podle té změny u těch rozvojových území, kde doopravdy můžeme dohledat nějaký koeficient a víme, na jaký koeficient se to mění, je jako poměrně jednoduchá matematická operace. Složitější už je to potom jako u značné části pražského území, které je stabilizované, kde vlastně žádný jako přesný, přísný koeficient, jak intenzivní zástavba je tam možná nemáme, odkazuje se to prostě jenom na to, co je vlastně v tom území dnes, to, co je tam obvyklé, to, co je tam stabilní. A ta metodika si tam vlastně pomáhá tím, že v těchto území rozdělá si Prahu jako na dvě části, vnitřní, vnější pásmo a říká, ve vnitřním pásmu my předpokládáme, že ten koeficient je takovýhle a ve vnějším pásmu my předpokládáme, že je jiný. A
Vlastně ta platba, nebo to, jak by se cenil ten metr čtvereční u toho stávajícího stavu, aspoň v březnu bylo navrhováno 700 korun za metr čtvereční a u toho návrhového navýšení a 2300 korun za metr čtvereční s tím, že ten návrh tam říká, že je to asi jako čtvrtina zhodnocení toho pozemku, by šla vlastně zpátky přímo té městské části, kde ten záměr bude realizovat, kde ta změna územního plánu je povolována. Ty možnosti toho, co by vlastně stavebníci poskytovali dané městské části, těch kontribucí plnění, je obdobné jako to, co jsme slyšeli u té zahraniční inspirace, to znamená nějaké finanční plnění, potom výstavba veřejné infrastruktury, výstavba městských bytů, poskytování těch pozemků právě na nezbytnou veřejnou infrastrukturu jakoby v rámci toho záměru, to znamená, že ten stavebník vyčlení z tou část svých pozemků a ty věnuje městu proto, aby tam vystavilo nějakou nezbytnou infrastrukturu. Potom specifické, kdy ten stavebník se vlastně zaváže, že nedočerpá ty kapacity územního plánu až jako do svých možností nebo do možností, které mu ten územní plán nebo změna dává a bude ta zástavba vlastně méně intenzivní nebo zorganizuje nějakou architektonickou urbanistickou soutěž. A potom ještě speciální formu vyhrazené kapacity. Pak je tam ještě jako popisováno vlastně, co by to znamenalo, protože mi na jedné straně rovnice ta metodika říká, jak se spočítá vlastně to, co by ten stavebník dávat městu měl nebo městské části a na druhé straně se pak říká, jak se to ocení. Jak se ocení jedno místo v mateřské školce, jak se ocení vybudování jednoho místa v základní škole a jak se ocení nějaký vzniklý metr čtvereční městského parku. Případně, jak se právě ocení to, pokud ten stavebník věnuje městské části buď nějaký nestavební pozemek, anebo pozemek stavební právě k vybudování mateřských škol, základních škol a nějaké občanské nebo rekreační vybavenosti. Ta samotná metodika vlastně potom velmi podrobně bude zpracovávat to, jak je tam možné zajistit ty závazky stavebníka a vlastně počítá se všemi takovými těmi situacemi, které by nás prvoplánově mohly napadnout, typu, že ten stavebník prostě nebude třeba stavět nebo nebude stavět do té etapy, ke kterému je vázáno to plnění, že ten projekt se bude přeprodávat, že tady bude nějaká inflace, co se bude dít, pokud ten investor stavebník nebude plnit řádně a včas. Takže na všechno tohle tam ta metodika myslí a předpokládám, že všechno to právě bude rozpracováno v těch vzorových smlouvách, které by měly být její součástí. To bylo k tomu popisu a já bych se nyní dovolila několik poznámek k tomu, jak vlastně bych hodnotila a přijetí nějaké takovéhle jako metodiky na úrovni hlavního města Prahy. Za prvé jsou to jako velké a zásadní pochvaly, protože prostě jsme tady nic takového doposud neměli a jako právně uzavřít takovouhle smlouvu není úplně jednoduché, obzvlášť třeba pro ty menší městské části, které buď třeba nemají zkušenosti, nemají personální kapacitu a nechat si jako připravovat ty smlouvy nějak subdodavatelsky je pro ně náročné. Vlastně i ty zkušenosti se potom odráží v tom, že se nesetkali s dostatečnou škálou těch situací, které těmi smlouvami musí být řešeny, tak aby to doopravdy bylo jako ve veřejném zájmu těch jejich občanů. Takže
tohle jako určitě dobře a myslím si, že ta iniciativa z dola v tomhle jako velmi nahrazuje to, že na celostátní úrovni žádné takovéto nástroje nemáme a každý ten jednotlivý starosta nebo starostka se s tím musí potýkat samostatně. Takže to, že něco takového vznikne, že se budou moci jako opírat o jednak tu kvalitně zpracovanou právní stránku. Druhak i tu třeba tu metodiku, co všechno je možné vyžadovat a v jakých výších, jen jako považuji za velmi dobré. Co ale potom považuji jako za méně vhodné, problematické, je několik aspektů. První z nich je, že už pokud to dneska ty městské části nebo obce v jistém smyslu dělají, tak je to veřejnosti mnohdy vnímáno, jako to prostě prodali nás. Oni si vzali nějaké peníze nechali si slíbit vybudování nějakého parku, nějaké školky, nějakých pár bytů a vlastně schválili tu změnu územního plánu, která prostě pro nás bude obtěžující. Trochu k tomu jako přispívá i to, jak je tam předpokládané to načasování. Protože prostě o tom, jestli schválí nebo neschválí změnu územního plánu, by ty zastupitelé měli mít v závěru zcela jako volnou, svobodnou úvahu, prostě povinování tím politickým, svým politickou odpovědností vůči voličům. A lze jako předpokládat, že tato jejich úvaha bude jako velmi omezená v okamžiku, kdy ale předtím už bude uzavřena nějaká smlouva, kde se bude říkat, že prostě bude schválen nějaký koeficient. A jsou tam samozřejmě možné, že to bude nějak rámcově, že to bude ve variantách, že ty smlouvy prostě budou mít nějaké rozvazovací podmínky, když to zastupitelstvo neschválí. Jo, ale z práce s těmi zastupiteli prostě vím, že pokud je uzavřeno třeba v dnešní době nějaký takovýhle typ memoranda, že oni už se vlastně cítí vázáni, oni už se mnohem víc potom bojí nějakých jako náhrad škod, nějakých soudních sporů a tak. Takže to, že ta smlouva vlastně předchází té schválení změny, doopravdy může vést k tomu, že to veřejností nebude vnímáno jako jednoznačně pozitivně. A s tím se váže to potom i to jako navazující výtka k tomu stabilizovanému území a to je prostě za kolik. Za kolik budou ty změny územního plánu schvalovány a jestli je to dostatečné a jestli je to dostatečné obzvláště jako v případě, kdy tady bude tlak na to, tlak ze strany stavebníků samozřejmě na to, aby ta částka jako poskytovaná za zhodnocení toho území byla co nejnižší a ta Praha a ty městské části si to musí jako ustát. A na druhé straně tam máme třeba jako ohodnocováno, kolik stojí metr pozemku, kolik prostě stojí místo mateřské školce a tam prostě zase jako bude zřejmý tlak na to, aby to třeba bylo jako nadhodnoceno, aby se za to, aby se prostě za ty peníze, co ten developer stavebník musí vynaložit, potom těch míst mateřské školce nebo škole udělalo jakoby co nejméně, aby to pro ně bylo co nejlevnější. U toho stabilizovaného území je to jako je pak vidět, jak vlastně to velké nebezpečí je v těch jednotlivých detailech. Předpokládá tam je nějaký jako fiktivní prezumovaný koeficient pro ty jednotlivá funkční využití ploch. A třeba v těch stabilizovaných plochách u jako obytného 0,8. Je to prostě něco mezi, jo? Protože stabilizované území obytné může být čtvrt rodinných domů na hřebenkách, v kamíku, kde tenhle koeficient, kde prostě takhle intenzivní zástavba není. Zároveň to může být prostě paneláková čtvrt někde v Ďáblicích nebo v Modřanech, kde naopak ta intenzita zastavení území je mnohem vyšší. A tenhle prostě jednotný koeficient na to nereaguje, tím pádem ani ty příspěvky těch stavebníků na to nebudou odpovídat a vlastně nebudou jako proporcionální k tomu, co je potřeba v tom území
a jakou zátěž v tom území vlastně ta jejich výstavba přinese, co tam bude potřeba vybudovat. A Praha má dneska jako natolik podrobné informace o svém území, že vlastně trošku zbytečné jako dělit jí pouze takhle na dvě části, na dvě pásma a nejít do větší podrobnosti, která by lépe odpovídala tomu území, která by potom jakoby přesněji uměla určit ty jednotlivé kontribuce. Pěkná česká vlastnost, prostě snaha to samozřejmě jako obcházet, když je tahle povinnost, tak snaha jako zaplatit pak ve výsledku co nejmíň. Takže musíme si uvědomit, že stejně jako územní plán prostě velmi ovlivňuje to a pražské stavební předpisy třeba velmi ovlivňuje to, jak prostě vypadá. A dneska výstavba v Praze, tak stejně tak to bude ovlivňovat ta metodika. Myslím si, že jako určitě tam bude tendence jako snažit se vejít do té menší kategorie, pokud to bude znamenat, že třeba budu jednat jenom s městskou částí a nebude tam ta Praha a s tou městskou částí se třeba dohodnu nějak jako lépe a snadněji. A potom i ta tendence jako rozdělování těch změn územního plánu, protože já jsem si tady vybrala ukázku území u stanice metra Opato, kde je prostě vidět, že jakoby je to jedno rozvojové území určené k zásadní zástavbě, rozsáhlé, ale už dneska tam máme jako několik vlastně různých těch funkčních ploch a intenzity jejich využití, protože se říká, že někde se bude stavět mít někde víc, někde trochu jiné, něco jiného. A myslím si, že právě jako aby to bylo že to dělení, to drobení, to nekomplexní posuzování tady bude ještě k tomu jako navádět, že prostě řeknu, ale tak pojďme se bavit tady o tom území zvlášť a až se jako dohodneme tady na tom malém kousku území, tak se budeme bavit zase prostě o nějakém jako jiném kousku území. A ten stavebník tím pádem bude ten, kdo tahá jakoby za ten další konec a lana a bude tím tlačit tu městskou část potažmo Prahu k tomu, aby se ta dohoda jako směřovala směrem, který vyhovuje jim. A poslední, jako asi nejryzeji právní, ta veřejná prezentace té metodiky samozřejmě jako cituje část těch provedených právních analýz, které říkají prostě nebude žádných pochyb o zákonnosti takto provedených změn územního plánu. To ty analýzy můžou jako nakrásno mnohokrát říkat, ale ten, kdo v tom bude mít v tom poslední slovo, jsou samozřejmě ty soudy. Takže i Praha, i investoři tady budou žít jako přinejmenším několik let v nejistotě, jestli doopravdy je možné podmiňovat takhle změny územního plánu těmi kontribucemi, jestli se městské části mohou zavazovat k tomu, co se tam vlastně navrhuje, že se zavazovat budou, že se budou zavazovat k nějaké jako součinnosti s těmi stavebníky v okamžiku, kdy se uzavře ta smlouva a tak dál. Takže jako přinejmenším několik let nejistoty, které jsou asi na jednu stranu nutné, pokud takovýhle nějaký záměr chceme zavádět. A na druhou stranu bylo by jako doopravdy vhodné vlastně všechno proto, aby ty změny územního plánu byly zákonné. A druhá věc je, a to tam už pak připouští ty samé právní analýzy, respektive vyplývá to jako z citací těch právních analýz, kdy oni říkají ano, tak pokud bude prostě uzavřena tenhle typ dohody, tak nejhorší, co se stane, že prostě ten daný stavební úřad bude prohlášen za podjatý, tak to vyřeší nějaký jako jiný stavební úřad. To vlastně nevadí, na to nástroje máme. Maximálně se o trochu jako opozdí. Jenže neříkají to B, neříkají, že pokud se to dostane stavebnímu úřadu mimo Prahu, což třeba u těch největších stavebních záměrů, kdy jako to memorandum bude mezi městskou částí Prahou a stavebníkem, to znamená podjatý bude jako městská část magistrát,
tak lze předpokládat, že se to bude jako dostávat mimo území hlavního města Prahy. Tak musíme, jako, nebo byla bych velmi opatrná v tom říkat, když se přece nic neděje, protože ono se děje. Protože ten najednou to bude mít stavební úřad, který nezná pražský územní plán a není zvyklý s ním pracovat. A je to velmi rozsáhlý materiál. A nezná pražské stavební předpisy a neumí s nimi pracovat. A zase je to jako velmi obsáhlý materiál. Takže pro něj to bude najednou rozhodování, a to jako velmi pravděpodobně o velkých zásadních stavbách pro Prahu. A bude rozhodovat prostě na základě těch podzákonných právních předpisů, se kterými není seznámen a které neumí jako zdaleka tak aplikovat, jako ty pražské stavební úřady, které jsou s nimi v každodenním kontaktu. Tak a to je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost. Já moc děkuji Petře Humlíčkové a nyní už předám slovo třetímu panelistovi, který tedy nebude mít prezentaci, ale jenom příspěvek. Každopádně to určitě bude stejně tak zajímavé a bude to příspěvek architekta Pavla Ludvíka, vedoucího oddělení nového územního plánu odboru územního rozvoje pražského magistrátu. A jeho příspěvek nese název Informace o aktuálním stavu pořizování metropolitního plánu, nového územního plánu hlavního města Prahy. A tak prosím, pane architekte, máte slovo. Tak já vám děkuji za slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jak to znělo úvodem, omlouvám se za absenci prezentace. Můj příspěvek bude takový, řekněme, uzavírající ten předchozí blok ve stručnosti. Jak bylo řečeno, zastupuji zde pořizovatele odboru územního rozvoje magistrátu hlavního města Prahy, který aktuálně pořizuje nový územní plán Prahy, tzv. Metropolitní plán. Jak jistě víte, tak jenom z minulosti v roce 2012 bylo ukončeno pořizování předchozího územního plánu, tzv. Konceptu 09, a od té doby se vlastně zpracovává nový územní plán Prahy. Zásadním milníkem bylo společné jednání, které proběhlo v červnu roku 2018, s tím, že v rámci toho společného jednání bylo doručeno cca 45 tisíc připomínek, jak od stanovisek, jak od dotčených orgánů, tak městských částí, na se vyjádřilo 56 z 57 městských částí, tak od veřejnosti. V tuto chvilku, nebo řekněme, hlavní téma bylo v podstatě vypořádání všech dotčených orgánů, konkrétně 21 aktuálně chybí vypořádat dva. Na návaznosti na to v podstatě probíhá zpracování připomínek jednotlivých městských částí, které zhruba v 50% dneska a na to navazuje vypořádání připomínek fyzických a právnických osob. Návrh metropolitního plánu jako takového doznává změn primárně z hlediska připomínek orgánů, s tím, že jak už jsem říkal, až na dva, což je ministerstvo obrany, kde již dohodovací jednání je ukončeno, tam se čeká pouze na vlastně finální schválení, tak ještě chybí ministerstvo životního prostředí, kde doplňovali podklady a v podstatě se řeší primárně rozsah a podoba zemědělského půdního fondu. A jak jsem říkal, po dotažení tyhle těch věcí probíhá souběžné vypořádání připomínek městských částí a veřejnosti. Bylo rozhodnuto primárně na základě dotčeného orgánu odboru ochrany prostředí o vlastně souběžném pořizování aktualizace zásad územního rozvoje číslo 5, a to primárně z důvodu vedení nadmístního územního systému ekologické stability. Vzhledem k tomu, že ty připomínky dotčených orgánů jsou již zapracovány do aktualizace zásad územního rozvoje číslo 5, tak se rozhodně dovolilo na tom, že bude docházet k
že bude docházet k průběžnému pořizování. Co se týká harmonogramu, tak samozřejmě snahou je všechno stihnout na přelomu roku do veřejného projednání, což zatím vypadá, že se daří. Samozřejmě bude záležet na to uzavření dohod primárně teda s ministerstvem životního prostředí, tak aby mohly proběhnout všechny další návazné fáze a zažádat o stanovisko ministerstva pro místní rozvoj a odboru životního prostředí z hlediska SEA. V tuto chvilku v podstatě, jak jsem říkal, všechno nějakým způsobem běží. Vzhledem informace, to oddělení, které v podstatě teďka nově vzniklo, tak nějakém, řekněme, má snahu nějakým způsobem posílit to personální obsazení pořizovatele tak, aby zefektivnil spolupráci s zpracovatelem v podobě kanceláře metropolitního plánu, institutu plánování a rozvoje, aby ty práce probíhaly pokud možno co nejrychleji a nejefektivněji. To znamená, tak to velmi asi jednoduše a stručně za mou osobu z hlediska, co se týká hlediska prací na novém územním plánu Prahy a věřím, že se vše podaří dotáhnout tak, jak si všichni představují. Takhle na úvod za mě. Děkuji. Pardon, vy jste možná teďka nejste slyšet. Protože tady se nám ukazuje, že máte vyplý mikrofon. Ano, to je pravda, neboť můj příspěvek aktuálně skončil. Zatím. Informaci, tak. Takže já se možná omlouvám, že předávám vám slovo zpátky a v podstatě jsem připraven na nějaké otázky, které budu schopen. Pardon, my jsme se tady měli nějaké technické problémy, tak jsme právě nepostřehli, teda, že už je to u konce a mysleli jsme, že jste nám vypadl. Tak každopádně vám dodatečně děkuju a můžeme už přistoupit k té diskuzi, protože už se nám tady nahromadily nejrůznější dotazy a poznámky od diváků. Takže bych začala dotazem, který vznesla Petra Kolínská a který zní, budou se kontribuce uplatňovat při rozdílu mezi současným územním plánem a metropolitním plánem, nebo se vychází z toho, že metropolitní plán je nový začátek a na minulost se neohlížíme? Myslím, že může asi odpovědět kdokoliv z vás, kdo se na to cítí. Já jestli můžu, tak odpovím, že nevím. Protože jsem neviděla text té metodiky, ale viděla jsem jeho veřejnou prezentaci a myslím si, že ten samotný text se mi doopravdy jako nepodařilo dohledat zveřejněný, i když jsem to konzultovala s kolegy, jestli někde není. A jako je důležité si pamatovat, že tam se platí něco málo i za ten stávající stav. Takže i jakoby za tu změnu, za to, jaké je využití toho území v metropolitním územním plánu by se platilo, byť prostě třeba třetina, čtvrtina toho, co se platí jakoby za ten změnový. Ale zase je tam jako určitě prostě potřeba myslet na to, jak to ovlivňuje tu výstavu v Praze, protože pokud by doopravdy docházelo k tomu, že metropolitní územní plán se prostě považuje za nový stav schválený a ty náhrady tam budou nižší, protože to bude prostě schválené, tak to vlastně v praxi znamená, že ty stavebníci si budou čekat na to, až bude schválen metropolitní územní plán a několik let nebude třeba jako docházet, kde to pro ně bude výhodnější v těch územích. A několik let tady nebude docházet k tomu, aby ta výstavba nějakým způsobem pokračovala. Což, když se zároveň říká, že v Praze
je potřeba stavit, je potřeba zahušťovat, je tady velká poptávka prostě po tom, aby vznikaly nové bytové, administrativní a nevím ještě jaké projekty, tak to vlastně zase znamená jako úplně zbytečné zdržení, které se tady vytvoří jako přijetím této metodiky a je potřeba na tom při jejím přijímání určitě myslet. Takže za mě takhle k tomu. Alež by to nejste slyšet. Pardon, díky za upozornění. Že tady momentálně mám ještě další, není to ani tak dotaz jako poznámka, kterou nyní přečtu. Klíčové sdělení k metodice je, že poskytnuté plnění je dobrovolné a uskutečňuje se na základě soukromoprávního závazku. Praha by se měla inspirovat v zahraničí a požadovat, aby kontribuce byly ukotveny v zákoně a nejednalo se o dobrovolný příspěvek. Praha má zákonodárnou iniciativu a tedy může požadovat systémové řešení pro celou republiku. Tato iniciativa totiž neřeší ani metropolitní oblast, což je velký problém. Je opravdu žádoucí do zákona ukotvit, že území zhodnocují zástupci společnosti svým působením na poli urbálního rozvoje. Majitel pozemku hodnotu netvoří a proto není správné, aby byly kontribuce opřeny jen o dobrovolnou smlouvu. Vladan Hodek. Chce někdo reagovat na tuto poznámku? Já možná můžu reagovat, chcete-li. Já s tou poznámkou plně souhlasím, že by vlastně něco mělo explicitně vstoupit do zákona týkajícího se územního plánování, protože to, co Praha udělala teď, je vlastně jediné s otazníkem, možné, jak zmiňovala Petra Humlíčková, tedy s otazníkem možné, co může Praha v současné době dělat. Ale pakliže by něco takového bylo v zákoně dané explicitně a třeba ty jiné státy, o kterých jsem mluvila, to mají, Německo má o tom celý paragraf, co přesně v rámci nějakých takovýchto příspěvků může město od těch vlastníků pozemku a od developerů vybírat, tak to rozhodně zvyšuje legitimitu a snižuje to ten problém toho, že lidé budou mít pocit, o kterém zase hovořila Petra Humlíčková o tom, že nás prodali, že vlastně tu změnu územního plánu dělají jenom proto, aby to město vydělalo. Nikoli, že to tedy není pro urbanismus toho města, pro funkčnost toho města, ale jenom pro ten výdělek. To je taky strašně důležité, aby to lidi pochopili, k čemu to slouží, co je záměrem. Fandím té metodice pražské, nicméně mnohem praktičtější by bylo skutečně to do našeho zákona o územním plánování včlenit. Chce někdo z ostatních panelistů zareagovat? Pokud ne, tak teda přejdeme k dalšímu dotazu, což je spíš takový poznatek z jednání výboru územního rozvoje. Při projednávání změn územního plánu i z nezastavitelného území na zastavitelné je už nyní hlavní otázkou, zda tam je kontribuce žadatele, což mi přijde hrozné. To je opravdu přispívá k pocitu lidí, že je prodali. Zuzana Malá, a bylo to určeno tedy na paní Humlíčkovou. Chcete to nějak okomentovat? Jako, myslím si, že doopravdy s tím nelze než souhlasit, ty obavy nebo pocity jako už dnes jsou s tím spojeny a ta metodika si myslím, že s tím musí jako velmi nějakým kvalitním způsobem pracovat a to zaprvé snažit se oddělit nebo zachovat tam tu volnost těch zastupitelů změn územního plánu neschválit i v okamžiku, kdy je uzavřená nějaká takováhle smlouva, aby opravdu oni jako byli, cítili se volně a hlasovali nevázaně v okamžiku, kdy se ta změna územního plánu schvaluje. A druhý ten aspekt je, aby ty kontribuce nebo příspěvky byly doopravdy jako dostatečně vysoké, protože to, co se s tím mnohdy jako pojí, je prodali nás a za velmi málo, nebo jo, aby tam nevznikal ještě k tomu tenhle jako negativní, tahle navíc negativní konotace. To je za mě asi vše.
Já jestli můžu doplnit ještě k tomu, vlastně podobně to je tak i v Německu, kdy ty příspěvky se taky nějakým způsobem domlouvají mezi městem a stavebníky a domlouvají se ještě předtím, než to město schvaluje jejich regulační plán. Běžné je na západě to, že se výstavba schválí až podrobnější plánovací dokumentací, nikoli jako to máme my územním plánem, takže oni tam vlastně ty práva k výstavbě, která už zvyšují tu hodnotu pozemku, tak tam obvykle schvalují až tím schválením regulačního plánu. No a v Mnichově například to funguje takovým způsobem, že oni se tedy s tím stavebníkem domluví na nějakých příspěvcích, podepíšou se k tomu nějaké smlouvy, ale z hlediska urbanistického je to nikam netlačí ke zdi to město. Samozřejmě ten regulační plán vzniká nějakou dohodou mezi městem a stavebníkem, aby i stavebníkovi se nějak po urbanistické stránce to řešení líbilo, ale ten stavebník nemá páku takovou, aby na základě toho, že tedy slíbil příspěvek, tak aby vnutil tomu městu nějaký urbanistický charakter, se kterým by nesouhlasil. Takže je naprosto běžné, že se tedy schválí nějaký příspěvek a potom se teprve hlasuje o tom, jestli ten regulační plán takový a makový má skutečně vstoupit v platnost. A když by s tím zastupitelstvo nesouhlasilo, tak v platnost nevstoupí a začíná se odnovu, začíná se na novo všechno domlouvat. Ale k takovéto situaci nedochází, protože tam ten plán, ten podrobnější plán je dostatečně probrán jak s tou politickou reprezentací, tak se stavebníky a i s veřejností, nějakým způsobem na tom participuje i veřejnost. Takže to proběhlo již nějakou diskusí, tak se neočekává nakonec problém toho, že by s tou podrobnější vrstvou plánu zastupitelstvo nesouhlasilo a ani se to tam nestává. Ale důležité je to, že vlastně ta původní dohoda, že k nějakým kontribucím tedy dojde, takže to město netlačí nikterak a to město se může dobrovolně rozhodnout, jestli daný regulační plán na to území, o které se jedná, schválí nebo neschválí. Tak, to za mě vše. Děkuji. A teď bychom to měli dotaz na pana architekta Ludvíka. K jakým hlavním změnám vlivem jednání s dotčenými orgány a městské části dochází v návrhu metropolitního plánu? Zastupitelé a zástupci IPRu zmiňují změnu vymezení zastavitelného území, vymezení parků a tzv. Enkláv otevřené krajiny a tak podobně, vymezení ploch pro veřejnou infrastrukturu, školy, školky, změny lokalit věží a podobně. Co se tedy v tomhle ohledu změnilo? Anna Vinklárková. Děkuji za dotaz. V podstatě hlavní témata, která od přispěvatele nebo respektive autora dotazu zazněla, tak se opravdu dějí. To znamená, dochází ke změně těchto témat, nebudu v tuto chvilku konkrétní podoba všech těch změn a toho, co vlastně zaznělo od dotčených orgánů, tak bude vidět v upraveném návrhu v rámci veřejného projednání na, jak jsem říkal, pravděpodobně na celou roku. V podstatě dochází ke zpřesňování těchto oblastí, včetně řekněme i, jak to řekl, v podstatě vymezení veřejné vybavenosti, respektive vymezení stavové, to znamená aktuálně existující veřejné vybavenosti, tak jak byla ve výkrese Z03, takže se vede nějakým způsobem diskuze o tom, jak to případně promítnout i do výkresu Z02. Ale víc konkrétnější bych v tuto chvilku nebyl. Děkuji. Děkujeme. Pokud to nechce tedy okomentovat ještě někdo další, tak máme ještě trochu času na pár dalších dotazů. Jinak stále připomínám našim divákům, že můžete svoje dotazy psát na Facebook do komentářů anebo do chatu na Zoomu. A já bych toho, než se nám třeba objeví ještě nějaký další dotaz, využila k tomu, že bych se zeptala paní Vejchocké,
Který z těch zahraničních příkladů, které jste tady uváděla, je podle vás jako reálně nejsnáze zasaditelný nebo přenositelný do toho našeho českého prostředí? No, protože vy jste zmínila tu důležitost té inspirace, v té vaší prezentaci byly příklady ze Španělska, ze Švýcarska, teď jste mluvila o Mnichově. Tak inspirace je jedna věc, ale druhá otázka, který z těch států nebo z těch měst k nám má třeba v jistém ohledu jako blízko a mohli bychom se z něj vzít jako i ten reálný příklad a použít třeba některé jeho metodiky nebo cokoliv. Děkuji za tento dotaz. My jak jsme diskutovali to, odkud by šlo nejlépe převzít nějaké příklady z praxe, tak nám z toho vyplynuly především německy mluvící země, které k nám mají nejblíž a konkrétně německá právní úprava. A to z toho důvodu jednak, že mezi českou a německou právní úpravou vidíme nějaké paralely, ale jednak i z toho důvodu, že obecně německá úprava územního plánování je považovaná v akademické sféře za skvělou, aspoň z hlediska těch nástrojů pro možnost využívat tu hodnotu půdy pro veřejné účely, ale i z hlediska toho, jakým způsobem ta města si dovedou formovat územní rozvoj na svém území. Takže ta německá legislativa je hodně objevovaná v zahraničí. A proč se nakonec neinspirovat tam, kde nám je to kulturně nejblíž a kde zrovna shodou okolností je ta úprava hodně objevovaná. Takže doporučila bych se inspirovat především tam. A ta německá úprava nemá jenom ty nástroje, o kterých jsem hovořila tady dnes, ale velmi zajímavý nástroj, který by se velmi líbil i našim investorům v území a pláčou, když slyšeli o tom nástroji, že ho tady ještě nemáme, tak je nástroj podobný pozemkovým úpravám v České republice, které se vztahují jenom na zemědělskou půdu. A jedná se o restrukturalizaci vlastnických vztahů v území. A to je důležité z toho důvodu, že my máme nějaký záměr, územní plán má nějaký záměr a potom se podíváme na katastrální mapu a rozdělení těch pozemků vypadá naprosto katastrofálně v tom území. A pokud se developerovi nepodaří skoupit tam ty pozemky jednomu developerovi, pokud se nepodaří skoupit všechny pozemky, tak to území je dlouhodobě zazděné. A tak to jsou zazděné i mnohé transformační plochy, protože se tam buď to vlastník je nedohledatelný, nebo nechce spolupracovat a podobně. Tohle to jsou všechno věci, které by se vyřešilo tím, že bychom obdobný nástroj měli i v české praxi. A není to konec konců nástroj jenom Německa. To Německo to tam má velmi, velmi striktně řešené, velmi striktně formulovaná pravidla a velmi silně z pohledu státní správy může vnutit jako novou strukturu území těm vlastníkům, co tam jsou, co tam v tom daném prostoru teď mají pozemky. Ale ta právní úprava tohoto typu je možno nalézt i v mnohých jiných zemích. Akademická sféra například v Nizozemí asi kolem roku 2016 hodně diskutovala to, že by tento nástroj tam taky měl existovat, i když oni tam mají zase jiné nástroje typu extrémních možností pro vyvlastnění, jak řešit tyhle ty problémy, ale nechtěli to řešit jenom vyvlastnění, chtěli to řešit tou restrukturalizací území a už tam ten nástroj mají taky. Takže není důvod, proč bychom ho tady, vlastně proč bychom o něm nemohli diskutovat a proč bychom ho nemohli doplnit do naší za nějakých podmínek i do naší úpravy právní, přičemž tady musíme trochu dbát na ten kontext, že zásah do struktury toho, kdo co vlastní v rámci území, je v České republice brán poměrně citlivě, minimálně rozhodně citlivě brán na zemědělské půdě, jakože bychom jim vnutili nějakou třeba povinnost výstavby nebo něco takového, to
To si neumím úplně představit a nevím, jestli je to úplně účelné ve všech případech, ale každopádně třeba u transformačních ploch, což jsou plochy často typu starých ekologických zátěží, by to bylo velmi zajímavé a městům by se mohlo v tomhletom ohledu hodně ulevit, co se těchto starých neřešitelných mnohdy ploch týče. Takže třeba i tohle by se z té německé právní úpravy po nějakých úpravách k tomu, aby to sedělo na náš kontext, dalo převzít. Děkuju za odpověď. Máme tady dotaz od jednoho z předchozích panelistů, respektive Karel Majer se hlásí, tak pokud máte nějaký dotaz nebo poznámku, tak tím můžete přednést. Děkuji za slovo. Mně se nepodařilo to dostat do toho chatu, i když jsem to tam psal. Já mám spíš poznámku. Já si myslím, že je rozdíl mezi tím, co připravuje Praha a mezi tím, co jsme slyšeli v tom příspěvku Elišky Chodské předtím. A taky tím, co vlastně mají městské části, protože městské části v podstatě zavádějí v kontribuci za to, že se to napojí na nějaké veřejné infrastruktury. To znamená, že je tam příspěvek na nějaké infrastruktury. Zatímco, jestli jsem dobře pochopil, a já mám stejný problém, jako měla teda paní doktorka, že vlastně jsem se nikdy nedostal k tomu znění teda toho pražského návrhu. Ale z toho, co vím a z toho, co ona říkala, tak mě teda vychází, že to je vlastně poplatek za změnu územního plánu, který navyšuje teda nějaký koeficient. Čili to je něco jiného. Děkuju. Také děkujeme a hlásí se paní Mlíčková, tak prosím. I já to možná jenom uvedu k té reakci teď na pana profesora. Já jsem, nebo mě tady v tom chatu někdo z účastníků upozorňoval, že ten text by měl být snad jakoby přílohou nějakého z výbor zastupitelstva. Já jsem si to mezi ním proklikávala a tam doopravdy není nic jiného veřejného, než zase ta březnová prezentace. Takže tady vzniká jakoby hodně otazníků o tom, co to vlastně přesně má být. A tím, že se jako vidíme nějaký PowerPoint nebo slyšíme nějaké informace o tom, ale nemůžeme si vlastně do detailu jako dohledat to, co nás u toho zajímá. A jenom jako uvedu, že vlastně v té prezentaci jsem zároveň kromě toho, co já jsem říkala, nebo mimo to, mluvilo i o tom, že to jako nemusí být nutně navázáno na tu změnu územního plánu, ale můžeme se jenom dohadovat o tom, jestli je to proto, že se to týká toho stabilizovaného území, nebo jestli to směřuje k tomu, o čem mluvil pan profesor, a to, že se jako dneska ty městské části a obce jednotlivé domlouvají, že pokud oni jako umožní připojení na nějakou infrastrukturu, nebo ani to třeba není podmíněno jako tímhle, ale prostě nezávisle na změně územního plánu, takže nějaký příspěvek od toho stavebníka budou požadovat. Protože tam, a já jsem to jako už zmiňovala, to postavení těch obcí nebo městských částí je jako doopravdy velmi obtížné v tom, že jako my všichni cítíme, že tam dochází k nějakému zhodnocení pozemků a zároveň zátěži pro to město, ale jako na co to navázat a co tomu stavebníkovi ještě pořád můžou a co už nemůžou slibovat, je jako velmi těžká právní otázka, jako velmi ožehavá a to tím, ty české předpisy na to vůbec nemyslí, ty jako zákony nejsou nápomocné té samosprávě, metodiky k tomu žádné neexistují a těch soudních sporů prostě, těch soudních sporů je naprosté minimum a to ať z důvodu, že nevznikají, anebo se ty strany bojí uplatňovat právě jako z důvodu té jako obrovské nejistoty, jak by to vlastně dopadlo. Takže takhle za mě. Děkuji. Díky. Nechtěl by na tohle zareagovat Pavel Ludvík, protože to bylo trošku na něj, myslím, mířeno, hlavně tady ze začátku.
jako na zastupitele tady hlavního, nebo zástupce tady hlavního města Prahy. Tak děkuji, já se rozumím, já jsem taky měl krátký hovor, že jsem nestihl závěr příspěvku paní doktorky, tak jenom si můžu poprosit o velmi stručnou rekapitulaci, moc se omlouvám. Tam byl spíš tady ten začátek, myslím, na vás mířil. Co se týče třeba právě toho, že vlastně nejsou nikde dohledatelné ty informace. Tak, co se týká takhle, co se týká teďka jakoby zpracování nebo zpětné pořizování územního plánu, tak samozřejmě tím, že informace obdržené v rámci společného jednání a vlastně následující postupy neveřejný, tak je to tak, prostě informace výjdou takzvaně na povrch v rámci veřejného jednání. Tak to prostě zákona je a tak to s tím aktuálně pracujeme. To znamená, že v podstatě víc komu ani více jakoby nechci říkat. Těch témat, které se tam řeší opravdu hodně, x z nich není ještě nějakým způsobem přesně objasněno pro probíhající dohodovací jednání. Zároveň jak se v podstatě dolaďovali nebo dovyjasňovali připomínky městských částí, tak i v této části dochází k nějakým úpravám toho návrhu. To znamená, je to živý dokument a v tuto chvilku bych se nechtěl konkrétně vyjadřovat k konkrétní podobě úprav. Děkuji. Tak máme tady další dotaz z publika. Tak já ho přečtu. Ptá se pan Zdeněk Meissner. Zmiňujete jednání s ministerstvem životního prostředí o biokoridorech. Mohou se tato jednání promítnout do fakticky rušeného biokoridoru díky územní studii Bubny Zátory? Zvláště nyní, když protagonisté koncertní haly opět zvedli mimo jiné význam osy směrem na sever. Děkuji. Není tady tak, děkuji za, řekněme, velmi konkrétní dotaz. Samozřejmě, že současný návrh nebo návrh zpracovat do společného jednání pracuje s územními urbanistickými studiemi, prostě podrobnějšími územně plánovacími dokumentacemi, tak, aby je pokud možno co nejlépe zhodnotil. Co se týká biokoridorů v Bubnech, tak v podstatě vede se nějaká debata o té podobě, opět bych to chvilku nebyl konkrétní. Tak děkujeme. Pokud teda ještě nemá k tomu nikdo nic, tak tady máme další dotaz. Metodika kontribucí poplatek za změnu územního plánu. Tak to je opět na vás, pane architekte. Slyšíme se. Tak, děkuji, slyšíme se. Já jsem opět neslyšel úvod té otázky. Jednalo se to o tak... Tak můžu vám ji přečíst znova, jestli... Poprosím, děkuji. Z komentářů profesora Majera a paní Humlíčkové vyplývá, že není jasné, jestli je metodika kontribucí poplatek za změnu územního plánu. To je první dotaz, který tady... Tak, děkuju, už jsem zavnímal. Takhle, tak jak já vnímám kontribuci, nebo tak, jak jsem se v minulém mém působišti tohoto problematikou zabýval, tak samozřejmě otázka toho, zdali si, budeme říkat, investor, developer, kupuje změnu územního plánu, aby nějakým způsobem mohl v podstatě lépe využít to území, je na snadě. Samozřejmě, že je to poplatek za... Je to dohoda mezi městem a investorem o tom, jakým způsobem třeba lépe využít území, aby z toho všechny strany něco měli. Takhle já to v podstatě vnímám. Samozřejmě záleží na úhlu pohledu, jak se na to nahlíží. Možná ještě postřeh jeden, teď jak vnímám metodiku kontribuce obecně, tak je v podstatě šitá na současný územní plán. Mně žádným způsobem se nepracuje za tím, jakým způsobem byla využita v novém územním plánu. Myslím, že ta debata a zkušenosti ze současně připravené metodiky ukáží až časem, jak se to vyvine. Tak díky za odpověď.
Rovnou přistoupíme k dalším dotazům. Kdy lze očekávat oficiální představení upraveného návrhu metropolitního plánu pro veřejnost? To znamená, bude to už před zahájením veřejného projednání? Ptá se Anna Vinklárková a má tady ještě poznámku. U takto důležitého dokumentu, který je připravován již 8 nebo 9 let, by bylo vhodné, aby lhůta zveřejnění byla delší než ta zákonná 30 dní. Tak, za mě mohu říct, že se připravuje zveřejnění upraveného návrhu až v rámci veřejného projednání, jak jsem říkal, dle aktuálního harmonogramu optimálně na přelomu roku z kraje příštího roku. Co se týká lhůty na vyjádření, na to v tuto chvilku neumím odpovědět, ale asi se dokážu zotožit s tím, že 30-denní lhůta je 30-denní lhůta, což možná nemusí být úplně optimální. Děkuji. Také děkujeme. Máme tady další takovou poznámku, další, kterou naformuloval Vladan Hodek. Metodika má problém na výšku výběru, není žádná analýza. Metodika se snaží reagovat i na nový metropolitní plán, který je ale problematický dokument. Velký problém je, že plán se tváří jako vrstevnatý, zavádí lokality, které mají popisovat život v prostoru, ale reálně se plán zabývá především strukturou města, což má dalekosáhlé důsledky i vzhledem ke kontribucím. Nový územní plán nepodmiňuje další rozvoj územními studiemi a regulačními plány. Pokud to není podmíněno, pak stavebník má právo po schválení stavět a není potřeba uzavírat veřejně právní smlouvy. Plán má vymezeny šrafované plochy, kde bude požadovaná územní studie, ale většina plochy města je bílá, stabilizovaná a popsaná v rámci lokalit. Lokality ale reálně území příliš neregulují. Znamená to tedy, že pokud se plán schválí, je možné ve stabilizovaných územích provádět podstatné změny jen s velice omezenými možnostmi pro výběr kontribucí. Nový metropolitní plán tedy plošně zhodnotí a omezí schopnost výběru kontribucí. Tak je to trošku delší, ale případně to tady máte v chatu. Já si myslím, že to je možná znovu na Pavla Ludvíka, ale vyjádřit se samozřejmě může kdokoliv z panelistů. Jestli můžu teda na úvod já, tak v podstatě beru to jako konstatování, které, řekl bych, potvrzuje fakt. Myslím, že není teďka v našich silách odhadnout, jakým způsobem by mělo docházet k dohadování kontribucí v rámci metropolitního plánu. Každopádně asi se ztotožním s tím, že to nebude tak možná jednoznačné nebo jednoduše definovatelné, jako je to v současném územním plánu. Takže děkuji za příspěvek, myslím, že je docela krásně napsáno. Já jestli na to můžu ještě reagovat, na tu absenci regulačních plánů, tak skutečně z zahraničních aplikací nástrojů se ukazuje, že nějaká podrobnější vrstva k tomu, aby se ten příspěvek mohl efektivně vymáhat a správně spočítat, je nutná. Takže je naprosto běžné, že například v Německu právě dochází ke vzniku regulačních plánů, dochází k nim automaticky prostě územním plánem, tam tato práva k výstavbě jako u nás, že by potom už to šlo jenom po linii státní správy, tak tam k tomu nedochází. Takže to podmínění vůbec jakékoliv výstavby vznikem čeho si, co máme u nás regulační plán, je klíčové pro výběr těch příspěvků. A konec konců i pro urbanismus toho města to považuji za klíčové. Takže to je velká bolest územního plánování, že ty podrobnější plány nevyužíváme, že se města regulačního plánu bojí a regulační plán u nás z nějakých důvodů tedy nemá svou silnou pozici, ať jsou ty důvody jakékoliv. Takže by bylo velmi vhodné, abychom v rámci České republiky k té podrobnější vrstvě také přistoupili a vlastně tím zabili dvě mouchy jednou ranou. Jednak urbanistickou strukturu toho města, aby byla řádně
prodiskutovaná nejenom, aby měli slovo developeři, ti investoři v území, ale aby k tomu mohla říct i něco politická reprezentace, protože za to nese svou politickou odpovědnost, co tam bude vystavěno, nebo aspoň takhle to lidi chápou, a i veřejnost, aby se mohla vyjádřit. To je jedna věc. Druhá moucha, tou stejnou ranou zabitá, je právě správné nastavení těch příspěvků a už přesná znalost o tom území, když tu vrstvu spodrobníme. Už víme přesně, kolik tam bude metrů čtverečních hrubé podlažní plochy a dokážeme mnohem lépe vypočítat příspěvek. Ten příspěvek následně může být mnohem vyšší. V Mnichově vycházejí z toho, že vlastníkovi pozemku nechávají třetinu toho zhodnocení území. Já jsem se zatím dnes dozvěděla, že u nás vycházíme z toho, že necháme 3/4 vlastníkovi pozemku a zbytek jenom putuje veřejnému sektoru a zároveň je ta kontribuce velmi nízká, protože v rámci územního plánu pořád ještě není 100% jistota, že se tam bude dát stavět. Takže v tomhletom směru i z hlediska příspěvků je mnohem lepší, aby se ty podrobnější plány dělaly. No a třetí moucha, která tou ranou je zabitá, je podle mě velký problém developerů u nás, kteří čelí v rámci územního řízení odporu veřejnosti, odporu politiků, házení klacků pod nohy a vytváření námitek, podávání námitek, které mají spíš formální charakter, které už prostě nemůžou mít urbanistický charakter, že se třeba nelíbí někomu, že by tam měl vzniknout obchodák a spíš by tam chtěli ti lidé bytové domy. Takže nebo nějaké velké parkoviště nebo nějaké takovéto záležitosti, které se prostě lidem nelíbí. Takže ta fáze územního řízení v České republice je strašně bolestná pro všechny. Konec konců je bolestná nejenom pro toho developera, který čeká na územní rozhodnutí x let a všichni víme, jak prostě české územní plánování je pranířováno za to, že územní rozhodnutí, to umístění zástavby v území trvá prostě hrozně dlouho, ale nikdo už neříká to B. Že je to srovnáváno, že jsou tady srovnávány jablka s hruškami, protože vznik regulačního plánu také trvá roky v Německu, ale nepočítá se ještě do té fáze, kdy už si to prošlapává jenom ten developer. Počítá se to od fáze, kdy už zastupitelstvo té obce rozhodlo. A potom už to jde velmi rychle, protože tam už to pokračuje něčím, jako u nás známe pod stavebním řízením. Takže by se vlastně tím, že bychom vytvářeli podrobnější vrstvu plánu a můžeme tomu říkat regulační plán nebo radši podrobnější plán, protože to neotvírá kudlu v kapse tolika lidem jako něco, když explicitně něco regulujeme. Tak kdybychom vytvářeli podrobnější plán, tak to vlastně bude mít všechny tyto blahodárné efekty, o kterých jsem hovořila. Tím, že samozřejmě nastartování vzniku podrobnějších plánů bude českou společnost něco stát, ale do budoucna se nám to strašně zúročí. Tak to toť ode mě zatím vše. No, tak díky za podrobnou odpověď. Máme tady jeden dotaz, který nám trochu přetekl ještě z dopoledne, kdy jsme slyšeli příspěvek o zelení v Praze, o její důležitosti. A Alžběta Reichertová se ptá, jaký je teď postoj metropolitního plánu k zelení? Protože tým profesora Koudského, který pracoval na přípravě metropolitního plánu, tvrdil, že v Praze je zeleně hodně. Pan architekt Koutecký termín zeleně neuznává, respektive má k němu takový možná ambivalentní vztah. Podle Alžběty Reichertové v metropolitním plánu jsou zaneseny pouze parky, izolační zelení například zcela zmizela. Ve velkých projektech, jako jsou Bubnizátory nebo Masaryčka, byly plochy parku buď zmenšeny, nebo se od začátku počítá jen s malou plochou parku. Takže jaký je ten postoj metropolitního plánu k zelení? Možná tady Pavel Ludvík, kdyby se chtěl vyjádřit. Ano, děkuju za dotaz. Bohužel jsem se nemohl přesně pondělního bloku, abych to nějakým způsobem lépe rozvedl. No, vztah metropolitního plánu k zeleni je samozřejmě kladný. Jde teďka jenom o to, jakým způsobem, jako bylo vidět i v
veřejné dokumentaci pro společné jednání, jakým způsobem se k té zeleni staví. To znamená od v podstatě, řekněme, sídlišní zelení o parkové volné zástavbě přes různé typy parků, jde o tu definici. Spíše, nevím, jestli se nenaráží na ten dotaz, spíše na pojem zastavitelná plocha v rámci těchto ploch. Asi by to byla nějakou podrobnější debatu, kterou se přiznám, teď nejsem úplně v této konkrétní problematice připraven. A nebráním se tomu nikdy v budoucnu. Děkuji. Děkujeme. Pomalu se chýlíme k závěru, ale ještě tady máme jeden dotaz. Václav Orcíger se ptá, co pro metropolitní plán bude znamenat dokončení a přijetí, respektive nepřijetí nového stavebního zákona? Jestliže nový stavební zákon nebude schválen, co to bude pro Prahu znamenat z hlediska termínu dokončení metropolitního plánu, který byl dlouhodobě stanoven na rok 2022 a nyní tedy na rok 2023? Stavební zákon má v polovině roku 2023 nabýt účinnosti. Asi opět vezmu, že to je mířeno na mě. K tomu můžu říct, že aktuálně probíhá celkově komplexní analýza toho, jakým způsobem vlastně bude aktuálně připravovaný územní plán vlastně nebo návrh reagovat na řekněme, zjednodušeně řečeno nový stavební zákon. Nelze to říct, těch možností samozřejmě až bude známa nějaká konkrétnější podoba. Máme několik scénářů, jak se s tím v podstatě popasovat, které teďka, řekněme, prochází nějakou analýzou, abychom věděli, jak reagovat právě v návaznosti na přípravu novelizaci. Děkuji. Já děkuji za odpověď. Asi bych to už ukončila, protože bychom se sice o těchto všech tématech mohli bavit velice dlouho, ale už za čtvrt hodiny nám začíná poslední blok konference. Já vám všem moc děkuji za vaše příspěvky, konkrétně Elišce Vejchocké, Petře Humlíčkové a Pavlu Ludvíkovi. Díky moc a také díky všem ostatním za debatu a také našim divákům za to, že pokládali dotazy. A zatím se s vámi tedy loučím a uvidíme se už 15.15 na posledním panelu dnešní konference, který nese název Praktické příklady inspirace pro Prahu. Zatím vám děkuji za pozornost a uvidíme se tedy za nedlouho. Tak já vám děkuji za pozvání. Děkuji, na shledanou.